for the wives of Hollywood's top plastic surgeons. Yeah, but even the shape of your face has changed. I've had no plastic surgery on my face. Spojení mezi bohatstvím a touhou je nesporné. Čím více máte, tím více můžete získat. Nicméně, měly by existovat limity tohoto neomezeného přístupu, obzvláště když se oblast plastické chirurgie stává bojištěm pro osobní transformaci. Přes dlouhou historii a obecnou bezpečnost plastické chirurgie, chyby v tomto odvětví mohou mít vážné důsledky. Dnes vás vezmeme na poutavou cestu skrz 15 plastických zákroků celebrit, které skončily katastrofou. Číslo 15. Hank Myoku. Jako úspěšná modelka a zpěvačka začala Hank experimentovat s kosmetickými zákroky ve svých 28 letech, hnána touhou po dokonalé pokožce. Tato cesta ji zavedla až do Japonska, kde podstoupila mnoho operací. Nicméně její neústupná snaha o dokonalost vedla lékaře k tomu, že ji odmítli dále operovat. Po návratu do Jižní Koreje byla její proměna tak dramatická, že ji vlastní rodiče nepoznali. Přestože zpočátku vyhledala psychiatrickou pomoc, časem přestala docházet na terapie a začala hledat chirurga, který by pokračoval v její léčbě. Nakonec našla takového, který jí poskytl silikonové injekce a potřebné nástroje pro údržbu jejího obličeje. Když jí došly zásoby, zoufale si do obličeje injektovala kuchyňský olej, což vedlo k vážnému otoku, jizvám a deformaci. Její příběh vzbudil veřejnou sympatii a byly vybrány prostředky na pomoc s obnovou jejího vzhledu. Přes 10 operací však byly odstraněny pouze některé látky a její obličej se zmenšil. Dnes, v 60 letech, Hank pracuje v bazaru s oblečením a spoléhá na státní pomoc. Její nejhlubší touha je vrátit se k původnímu vzhledu, což představuje dojemné varování před ničivými důsledky závislosti na plastické chirurgii. Číslo 14. Mickey Rohr. Známý herec a bývalý profesionální boxer se nechal podrobit mnoha plastickým operacím, které ho odlišují od ostatních celebrit hledajících omlazení. Jeho cesta nezačala kvůli stárnutí, ale kvůli vážným zraněním obličeje, které utrpěl během své boxerské kariéry v 90. letech. Mickey, který se herectví věnoval již dlouho, se dal na profesionální box v období, kdy měl za sebou úspěšnou amatérskou kariéru s bilancí 12 po sobě jdoucích knockoutů. Jako profesionální boxer zůstal neporažený ve všech 8 zápasech, z toho 6 vyhrál knockoutem a 2 skončili remízou. Následky boxu na jeho obličeji byly však značné, 2x zlomený nos, stlačená lícní kost a dokonce krátkodobá ztráta paměti. Mickey podstoupil několik rekonstrukcí svého obličeje, aby obnovil své rysy, ale s výsledkem nebyl spokojen. To vedlo k dalším operacím, po kterých dnes téměř nejde poznat. Pro opravu svého obličeje absolvoval 5 operací nosu a 1 na opravu poškozené lícní kosti. Tyto operace měly za cíl napravit následky jeho boxerské kariéry. Mickey otevřeně přiznal, že si nešťastně vybral chirurga pro rekonstrukci svého obličeje, což mělo dalekosáhlé důsledky pro jeho vzhled. Číslo 13. Rai Narinesinghe. Osobnost se širokým záběrem aktivit se stala známou díky svým rolím v oblasti herectví, LGBT aktivismu, psaní, zpěvu a účinkování v reality show. Její nejvýznamnější veřejné vystoupení přišlo s účinkováním v pořadu Botched na kanálu E, kde se odvíjel její složitý příběh. Narinesinghe bojovala s odstraněním cementu podobných látek, které byly injektovány do jejího obličeje, prsou a boků. Tento problém vznikl po setkání s nelicencovaným praktikem, který provedl zákrok neodborně. Rai Narinesinghe má bohaté etnické dědictví, pochází z africko-indické etnické skupiny. Její otec je indicko-trinidadského původu a matka má francouzsko-africké a polynéské kořeny. V pozdních 90. letech přijala svou identitu jako transgender žena a zahájila svou cestu transformace, což bylo pro ni hlubokým osobním odhalením. V roce 2005 Narinesinghe vyhledala služby O'Neila Rona Morrise, společnosti přezdívané Vévodkyně, pro injekce fillerů, které měly feminizovat její obličejové rysy,
prsa a boky. Vévodkyně znamená prominentní postava v transkomunitě v Miami, která byla známá nabídkou nízkonákladových alternativ k profesionální kosmetické chirurgii. Nicméně použité výplně byly nebezpečnou směsí betonu, těsnícího prostředku do pneumatik, minerálního oleje a lepidla, což byl velký rozdíl od silikonu, který si Narinesing myslela, že dostává. Trvalo několik měsíců, než si uvědomila skutečnou povahu těchto injekcí, když její tělo negativně reagovalo, což vedlo k otokům a tvorbě uzlin, kde byly nebezpečné látky injektovány. V následujících letech Rayi Narinesing čelila hluboké osobní krizi. Kvůli svému vzhledu se tak styděla, že se izolovala, málo kdy opouštěla domov a vyhýbala se hledání léčby komplikací způsobených neregulovanými injekcemi. Její příběh zdůrazňuje význam informovaných a bezpečných kosmetických zákroků a ukazuje odolnost lidského ducha při čelení nepřízni. Číslo 12. Anastázia Polišuk. Původem z Kyjeva na Ukrajině se vydala na cestu mnoha kosmetických zákroků, včetně botoxu, zubních korunek, vylepšení brady a čelisti a liposukce. Tyto zákroky se mohou zdát běžné v kosmetickém světě, ale úžasné je to, co se stane, když vidíte konečný výsledek jejich transformací. Anastázia začala s kosmetickými úpravami ve věku 26 let, což jí postavilo na nekonvenční cestu. To, co dělá její příběh výjimečným, je skutečnost, že si sama aplikovala injekce s výplněmi, často spoléhající se na online tutoriály, které jí v procesu pomáhaly. S odvahou tvrdí, že dodržuje přísné sterilizační postupy pro své nástroje a aplikuje látky způsobem, který připomíná lékaře ošetřujícího pacienta. Je pevně přesvědčena o svých schopnostech. Anastázia se kvůli neústupné snaze o kosmetickou dokonalost dostala do situace, kdy má nápadně vystouplé tváře, což je charakteristický rys, který se rozhodla udržet. Dokonce se pokusila získat titul za nejvýraznější tváře na světě v rozhovoru v roce 2020. Prohlásila, že bude pokračovat v samopodávání výplní i přes varování od znepokojených lékařů, kteří vyjádřili své obavy z jejich rozhodnutí. Číslo 11. Simon Cowell. Oblíbená anglická televizní osobnost a hudební producent, známý pro své role v globálně franchízovaných pořadech jako X Factor a Amerika má talent, prošel v posledních letech dramatickou proměnou. Tato změna vyvolala širokou spekulaci o tom, zda podstoupil plastickou chirurgii. V roce 2023 Simon otevřeně přiznal, že skutečně prošel plastickými zákroky. Přiznal, že šel do extrémů v honbě za mladistvým vzhledem, což ho nakonec přivedlo k tomu, že vypadal nepoznatelně a podobal se postavě z hororového filmu. Tato proměna nejen překvapila veřejnost, ale také hluboce ovlivnila jeho mladého syna Erika, který byl údajně velmi znepokojen zásadními změnami vzhledu svého otce. V reakci na to Simon podnikl kroky k nápravě situace. Nechal odstranit některé z výplní ze svých zákroků a přijal subtilnější přístup, soustředěný spíše na ošetření obličeje než na extravagantní změny. Simon Cowell také zdůraznil význam zdravějšího životního stylu. Nyní dodržuje vyváženou stravu, klade důraz na hydrataci dostatečným příjmem vody a projevuje závazek nejen dobře vypadat, ale také se cítit dobře a dělat volby, které jsou v souladu s udržitelnějším a holističtějším přístupem k pohodě. Číslo 10. Cardi B. Americká reperka, která oslovuje jak mladé, tak starší posluchače, je známá svou přímočarostí, která se odráží i v jejich textech. Co jí však odlišuje, je její ochota otevřeně diskutovat o svých zkušenostech s plastickou chirurgií, včetně chyb, kterých se po cestě dopustila. Během živého vysílání na Instagramu Cardi B prozradila, že nedávno podstoupila operaci odstranění implantátů v zadečku. Implantáty, které si nechala odstranit, byly složené z 95% biopolyméru. Popisuje tento proces jako velmi náročný a svým sledujícím důrazně doporučuje, aby tuto proceduru nikdy nepodstupovali.
Cardi B sdílela, že se k získání implantátů cítila pod tlakem během svého působení jako striptérka a zaplatila za ně pouhých $800 někomu v suterénu. Tento zákrok je nebezpečný, protože výplň se může rozšířit po celém těle. A člověk, který prováděl zákrok na Cardi B, byl údajně spojen s významnými neúspěchy. Je důležité poznamenat, že ačkoliv Cardi B má averzi vůči biopolymerům, neznamená to, že je proti plastické chirurgii jako takové. Otevřeně přiznala, že si nechala udělat operaci nosu, protože se jí nelíbil nos svého otce a rozhodla se jej změnit. Cardi B pevně věří, že pokud s něčím na sobě nejste spokojeni, je zcela přijatelné udělat změny, ale je zásadní to dělat bezpečně. Číslo 10. Nevan Sanović. 45-letý chorvatský stylista a osobnost televizní reality show je známý pro svůj přínos chorvatské televizi a rozsáhlou historii kosmetických operací. Nedávno odhalil neobvyklý vedlejší účinek své poslední operace – trvalou erekci. Sanović se rozhodl pro třetí operaci nosu v íránské klinice kvůli výhodným cenám, ale musel náhle odjet zpět do Bělehradu. Tento trvalý stav erekce je vzácným stavem známým jako priapismus, způsobeným alergickou reakcí na anestetikum. Jedná se o poruchu, která vyžaduje okamžitou pozornost, jak zdůrazňuje francouzská asociace virologie. Správné řízení léčby je zásadní k prevenci komplikací a nevratné erektilní dysfunkce. Přestože se Sanović setkal s těmito neočekávanými komplikacemi, zůstává oddaný své vášni pro chirurgická vylepšení a vyjádřil přání podstoupit ještě jednu proceduru, aby dosáhl svého ideálního vzhledu a globálního uznání. Číslo 9. Katie Price. Anglická mediální osobnost a modelka je osvěžující výjimkou ve světě celebrit, pokud jde o diskusi o plastické chirurgii. Otevřeně přiznává své četné kosmetické zákroky a neváhá hovořit o svých rozsáhlých transformacích, které se během let nashromáždily. Po celou dobu své modelingové kariéry si Katie udržovala přirozený vzhled. Až ve věku 30 let se rozhodla pro změny a nyní, ve věku 45 let, jde do každého zákroku, který ji zrovna napadne. Její cesta začala v roce 1995, kdy značně zvětšila své poprsí z velikosti 32B na 32DD a upravila tvar svého nosu. Do roku 2006 byla na dobré cestě stát se úplně plastickou a od roku 2011 to hrdě přijala. Katieiny transformace s časem pokračovaly stále dramatičtějším způsobem. V roce 2016 si zvolila plnější rty a hladší, lesklejší obličej. Jen dva roky poté byl její vzhled na National Television Awards tak zásadně odlišný, že se stala téměř nepoznatelnou. Rozsah jejich operací se zvýšil, včetně ročního zvětšování prsou od roku 2019, přičemž každý z jejich implantátů se odhaduje na hmotnost kolem 2 kg. To vyvolalo obavy mezi plastickými chirurgy ohledně jejího celkového zdraví. Jeden lékař, doktor Skofelax, vyjádřil obavy ohledně frekvence a rozsahu Katieiných operací. Zdůrazňuje, že by to mohlo být potenciálním důvodem k obavám. Katie Price je o svých zákrocích velmi otevřená, což je aspekt, který mnozí považují za neobvyklý. Číslo 8. Donatella Versace. Italská módní návrhářka a sestra Gianniho Versaceho je známá svým pozoruhodně hladkým a bezvrázkovým obličejem, což je vzácný pohled pro ženu v jejím věku, který se blíží k 70. Ačkoliv nemůžeme být zcela jisti o rozsahu jejich kosmetických zákroků, pokud je sama osobně neodhalí, není přesné tvrdit, že nepodstoupila žádné estetické úpravy. Jsou viditelné indikátory, které naznačují možná kosmetická vylepšení. Její nos se změnil, aby působil uším a špičatějším, zatímco její horní víčka se zdají být méně povislá. Její tváře vypadají plnější a její rty mají odlišný tvar, což by mohlo být důsledkem implantátů do tváří a augmentace rtů. V roce 2014 byla Donatella vyfotografována s výjimečně lesklým vzhledem,
což klinický ředitel kosmetické chirurgie Mark Norfol připsal rozsáhlému použití botoxu. Mark vysvětluje, že botox může vést k napnuté, lesklé a bezvrázkové pokožce, což odpovídá Donatelině vzhledu. Mark Norfol také poznamenává, že je neobvyklé, aby žena jejího věku neměla žádné čáry nebo vrázky na čele a její oči se zdají být poněkud polozavřené, což dále naznačuje možné použití botoxu. Vzhledem k těmto pozorováním je rozumné předpokládat, že Donatella mohla využít botox nebo jiné kosmetické ošetření, aby si udržela svůj mladistvý vzhled. Číslo 7. Jackie Stallone. Ve věku 91 let se otevřela ohledně svých lítostí týkajících se plastické chirurgie. Vyjádřila, jak různé neúspěšné zákroky způsobily, že vypadá jako veverka s plnou tlamou ořechů. V intimním rozhovoru mluvila o svém nedávném zdravotním strachu, když prodělala infarkt, a také zmínila náročný rok, který pro ni znamenaly tragické ztráty její dcery Sage a vnuka Tonyho. Navzdory těmto těžkostem Jackie, která žije v luxusním kondominiu v Santa Monice blízko oceánu, si udržuje aktivní životní styl. Třikrát týdně chodí na lekce stepu, má osobního trenéra pro 2 týdenní sezení a věnuje 2 hodiny denně hře na klavír. Jackie se neoddává extravagantním hollywoodským večírkům, ale věří v dávání příkladu pro starší generaci. Jak sama říká, stala jsem se vzorem pro filmové hvězdy, když mi bylo 50, protože stárnutí a dospívání je jejich největším strachem. Ale jak stárnu, stávám se populárnější. Číslo 5. Rodrigo Alves. Rodrigo Alves, který se později stal Jessicou Alves, je brazilsko-britská televizní osobnost, která podstoupila mnoho kosmetických operací, aby změnila svůj vzhled. Narodil se v São Paulo v Brazílii 30. července 1983 brazilské matce a britskému otci. Rodina jejího otce měla historii evropské imigrace do Brazílie ve 40. letech. Původně se věnovali zemědělství, než se přeorientovali na supermarkety, nákupní centra a realitní trh. Jessica si s láskou vzpomíná na to, jak jí dědeček kupoval panenky Barbie během jejího dětství. Ačkoliv se narodila jako muž, Jessica se vždy identifikovala jako žena a vyjadřovala svou pohlavní identitu hraním s panenkami od mladého věku, začínajíc od 3 do 6 let. Pevně věří, že pohlaví by nemělo být používáno jako prostředek kategorizace jedinců. Během dospívání Jessica zažila hormonální nerovnováhu s nadměrnou produkcí estrogenu, což vedlo k rozvoji prsní tkáně. Také čelila šikaně kvůli svým jedinečným charakteristikám. Během let Jessica Alves podstoupila značné množství operací, včetně úpravy nosu, které vedly ke ztrátě čichu. Její transformace zahrnovala více než 103 kosmetických operací, které stály přes 15 milionů korun. Z toho 51 jich bylo do roku 2018. Číslo 4. Linda Evangelista. Renomovaná kanadská modelka, která se objevila na více než 700 obálkách časopisů, nedávno čelila neočekávanému výsledku kosmetického zákroku. Ačkoliv zůstává krásná, je na jejím vzhledu patrný zřetelný rozdíl kvůli tomu, co sama popisuje jako ohromně znetvořující zkušenost s kosmetickou léčbou. Linda byla přitahována reklamami na chlazení tuku neboli Cool Sculpting, které slibovaly redukci tuku bez chirurgického zákroku a bez potřeby rekonvalescence. Přitažlivost cílení na oblasti, kde se tuk schazuje nejobtížněji, ji vedla k vyzkoušení procedury. Bohužel, Lindina zkušenost s chlazením tuku nedopadla podle očekávání. Tato procedura, schválená FDA a pro mnohé účinná, nepřinesla požadované výsledky. Linda podstoupila 7 sezení chlazení tuku během 2 let a po 3 měsících začala zaznamenávat výrůstky v oblasti podprsenky, brady a stehen. Místo zhubnutí tyto oblasti začaly tuhnout, stvrdly a staly se necitlivými. Po vyhledání lékařské pomoci byla Linda diagnostikována s paradoxní hyperplazií tukové tkáně, neobvyklým stavem postihujícím méně než 1% pacientů podstupujících chlazení tuku. Tato diagnóza znamenala, že dieta a cvičení problém nevyřeší.
Jako reakci na své utrpení podala Linda žalobu proti společnosti Zeltyk Aesthetics Incorporated, kde požadovala odškodnění ve výši 50 milionů dolarů. Tak jo, to je vše pro dnešní video. Děkuji za sledování a uvidíme se zase u dalšího videa.